Krásné dobré ráno, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze série Coopmania. Dneska budeme hrát Dying Light a nebudu tady sám, dneska je tady se mnou Grizzly, ty visíš. Já se bojím. Pojď dolů, to bude dobrý. Já nechci, já se bojím. Tak pojď jenom na půl dolů. Tak jo. Tak, ještě trošku dolů. Ne, dolů jsem, že jsem pro tebe vylezu a polektám tě na tém rektu. Polektám ti rektum. V každém případě dneska jsme přemýšleli, jak budeme hrát, jestli ukážeme hlavní příběh, jestli budeme ukazovat tohle nebo tamto. Nakonec jsme se rozhodli, že to ukážeme prakticky nic tady tohle. Prostě budeme hrát úplně stejně, jak jsme zvyklí. Budeme dělat blbosti, protože tahle hra dělá jednu věc skvěle a to je vždycky vám hodí nějakou věc, kterou můžete dělat. Ať už to je rozebírání nějakých aut, případně bojování s hordou nebo nějaká vedlejší mise. Takže teďka, Grizzly, co máš za sebe? Proč máš hvězdičky? Protože já jsem hvězda, jsem superstar, jako superstar Grizzly. No a novou věcí tady v novém rozšíření do Following, my jsme tady těž na úplně jiné mapě, jsou buginy, co jsou vozidla, které si můžete opravovat a my v ní budeme trávit podstatnou část hry. Já jsem to tady evidentně trošku rozbil, co jsme dělali naposledy, že to mám takhle rozflákané? Turbo úplně na mraky? Jezdili jsme nějaký závod nebo něco, ale ty jsme měl... Jsme... Jo, tenhle závod, počkej, proč to... Repair? Já řeknu opravit a ono se mi rozbije tohle. Hej, co to je tohleto? Dobrý, já si vyrobím nové turbo. Ne, my jsme si dělali problémy. Problémy si dostat. Ježíš, kurá křížku. Tak to jdem tady dosekat. Počkej, protože já tady budu, tady to udělám takhle. Já ti ukážu, jak řeším problémy tady já. Prostě odjedeš? Tak, vyřešeno. Počkej, ale proč se mi z toho auta... Moment. Proč? Já mám rozbité tady tohle. 20%. Já nemám, aha, já nemám na opravu. Musíme jít polutit nějaké věci. Chudák zombík. No což Maria, jde se vstal to, je, ježíš, vrátil se zpátky. Tak to, oh, děkuji, že jsi umřel. Tak to se ještě nestalo. Hele, já si potřebuji opravit auto, takže pojďme polutit nějaké auta. Potřebuji nějaké součástky, aby jsme si to tady, tohleto, to už je paní skončila. Já si vezmu tady svoji super zbraň. Já bych možná tady... mohl vyrobit tohle. Já bych tak, chceš hodit zbraň, mám sedmistovkovou. Ne, já mám dobré zbraně. Já mám teďka dobré zbraně. Děj se, já ti něco ukážu. Zase se netrefil. Bolí to? Trošku. A zase se netrefil, hej, co to je? Já bych řekl, že tahle hra je test přátelství. Jo. Počet střel do hlavy za vteřinu. Tady máš dvě paliva. Dávání lásky. To bude hodně zajímavé pro lidi, kteří neví, co znamená, ať mě dáš lásku, ať to pochopí. Jo. Tak já to tady odemknu a podíváme se, jestli tam není nějaký... Já potřebuji šroubky a myslím, že tam bylo nějaká... Teďka nevím, jestli to byl plast nebo něco. Tady bude dostat nějaký queer. A ne, pozor. Traction level 1, tak to jsem zrovna úplně nechtěl. Syntetika, pepící láska, šroubky a steel tuby. Hele, to je možná přesně to, co jsem potřeboval. To je možná přesně to, po čem jsem to užil. Já tady zatím zkusím. Zkus to otevřít a já se tady podívám, jestli tohle můžu teda opravit. Počkej, tady je spousta balíčků. Jako z Brazílie, od pana Pabla Escobara. Počkej, já to tady opravím, jestli to teda klapne. Nepotřebuji ještě gumu, potřebuji. Koukám, že jedna guma se tady snaží odemknout úplně jednoduchý zámek. Nesuď mě. A budu! Ne. Počkej, tady ještě jedna auto, já se tady skočím. Pojď, gumu. To už někdo vyluxoval. Něco zajímavého? Premiová kosmetika, takže teďka se můžu... Cože, já jsem dostal... Jo, pravda. Ne, elektronika, já jsem tam měl peněženku. No nic, tak jenom. Počkej, káva. Kde káva? Cigarety, káva. Petře, kde jsi zase zaparkoval své auto? Já nevím, ono... Víš co, tady je závod, pojďme si dát závod, já to zapnu. Pojďme si dát nějaký závod, to mě baví. Uiii, jeď rychleji, ať mi plavou vlasy. I když mám plešatou postavu. Počkej, tohle, víš co je tohle za závod? Ne. Jo, pojďme, já si ještě dotakuju palivo, protože já mám takový jenom, že už toho moc nemám. Já si tady doplním palivo a pojďme dát tenhle závod. Tenhle závod jsme dělali asi tak 300krát. Protože to Radek nemohl projet. Cože? A já jsem byl ten, kdo to zvládal naprosto krásně. Teďka uvidíme časy, jo? Jak jo, uvidíme časy. Můj čas nejlepší je 1.10. Kolik je tvůj, no? Já jsem v tom dobrý, že ten čas se mi tam ani nezobrazuje. Jo. Tak, jedeme. Já si to, jako já mám trošku lepší auto, takže v tomhle směru by to mělo být. Já mám trošku au, zničené auto. Zničené auto se nevyplatí. Když v těchto jsou takové minimise, kdy člověk zvládne zajet co nejdřív, dostane bonus. V tomhle směru to je celkem velký bonus. Petře, dáš si tady svoji vlastní zkratku? Ne. Nebudeš je svoji zkratku, ale tak to mě mrzí.
Žádná zkratka, nic pro Radka. Moje zkratky se ukázaly jako delší. Efektivní. A hlavně ten člověk boural. Já to jsem užil tolikrát, to bych to poslepu, bych to tady mohl zajet. Tak, opatrně, a teďka tady rovně, protože na levo jsou zombíci. Jdem krásně, dobrý. Jak se daří, Petře, jde to? Zatím pohodě. Já jo, se nikdy jim to, jako... Zatím si neboural, no co to je? Zatím si už boural? Tak jemně jsem to tam poškrábal. Jo, rozumím. A tak to se občas stane. To se občas stane i nějakým těm profesionálnějším řidičům. Jako já svůj rekord asi teďka nepřekonám. Ale i když možná, pokud budu mít trošku štěstí a nitro. Ne, nepřekonám, to bude fakt. I když možná jsem to překonal. Ne. Jo, můj nejlepší čas, asi opustil. Já místo shiftu jsem zmačkl mezerník. To je ale kritická chyba. 1000 zkušeností do řidiče, no tak jo, no. Dej mi lásku. Ty jsi zase to nedojel, tak já ti dám lásku, pojď sem. Dej mi lásku. Tak, hilnutý Petr. Kde máme auta? Kde máme auta? Hej, hro? O, tak drop. Tak jo. Slyším drop. Oh, prémiová kosmetika. O, tady, letí. Drop? Jo. Kde? Tam letí. A hodil. Před námi. Hodil? Jo, hodil. Ale nevím, proč tam nebude bez auta? Styl, no, protože tady máš auto. A tady mám auto. Tak berem, každý svoje a jdem. Pěkně zaparkované. Jdem. Jsem trošku čárnil, jdem, to stíhnem ten drop. Čím dříve se k tomu dropu potom, když dostaneme, tím více věcí tam bude, protože nám to nějaký somrák může líznout. Nějaká pevná zeď, co? Jo, trošku. Oh shit, jo, myslíš tuhle, jo? Přesně to jsem myslel. Jo, můj titondo. Počkej, tady ale spousta zombíků. Ne. Jak ses původně bál, že budou ty auta kazit ten parkour, protože já celkem dost. Já jsem se taky bál, ale je to tady celkem uspůsobené, aby prostě ty auta byly využité. Jo, je to. Není tak... to také přeběhni polovinu města a ty au. A ty běžíš a nic se neděje. Mhm. Řekl jsi Ježíš právě? Ježím. Běžíš, bývalý Ježíš. Kam jsi jel, prosím tě? Já jsem tady na nějakém závodním okruhu. A z toho závodního okruhu se nedá dostat. Závodní okruh? No fakt, že jo, závodní okruh. Já bych se odsud rád dostal, ale... Tady máš, ej, tu máš vrata jak od stodoly. No, tady, jdeš v plbě. Nestřelil jsem po tobě. A já jdu zapnout ten závod. Viděl jsi ty pokročilejší upgradey těch bugin, co tam máš? Tam potom můžeš mít plamenomet? No. Jako je tam toho dost? Koukal jsem, no. Ty, tady to louže. Právě jsem byl do louže. Ohohoho. No, v historické době by mi říkali, že jsem básník, dnešní by mi říkali, že jsem rapper. Smutný příběh, smutný. Tak co vlastně si? Nepojedu autem, tyhle, tady bych to trávil většině. Kde je ten vstup těch závodů? Tu. Tohle vypadá, že se budu moc vybrat cestu, kterou pojedeme. OK, to zní dobře. 3000 zkušeností a turbo part level 4, Petře, to musíš. Jo, to dáme. Já nemám problém to dělat 30krát znova, jo? Ale musíš si joinout. Tak jdeme na věc, nastartuj to svou smradlavou káru. Tak počkej, mám 13 checkpointů, OK. Tak jedem. Tak, a tady se ukazuje přátelství, jo! Voda, spousta vody. Tady opravdu se musíš vyhýbat těm věcem. Ojojoj, to klouže, ale to byl profesionální drift. Oh. To mi naučil Vin Diesel v tokijské jízdě. Jo, Diesel, jo? Diesel, Vin Benzín. Diesel. Vin elektrický motor by Tesla. Počkej, jak to zvládáš, dobře? Jo, jsem hnedka za tvým zadkem a párkrát už jsem ho... Já si říkám, že... No, já jsem úplně nevybral tuhle zadáčku optimálně, když ti to řeknu takhle. Whee! Já jsem se proletěl. Taky letající česera, která... K čemu jsou auta, když nemůžeš lítat? No jako, já třeba teďka poletím pěkně. Ježiši! Whee! Tady se máme spadl na jakého zombíka, kdybych na něho spadl, tak něho udělám absolutně pyré. Já jsem spadl na tebe, myslím. Jo? V pohodě, myslím, že jsem to přežil. Právě za mnou běží... žena, která chce podpis. Jo, faninka, ale to je trošku jako, musím říct, že jako moderní závody dění by mě bavilo mnohem více, kdyby tam bylo pár, já nevím, zombíků. Třeba tady těhle běžci, to mě trošku jako vytáčí, ale se nám dostanu, když to stihnu. Což stihnu. Ne. Vítězný sterak. Oh.
A vítězný grizzly. Vítězný grizzly, 3300. To je dobrý. Počkej, ale tak turbo, to si tam hnedka nainstaluju. Budu noční přízrak. Oooo, sedni si do mého auta. To máš zombíka? Jo. Ale to je hnusný zombík. A nevím, odkud ho mám, ale mám víš ho. Víš co? Mě se ten zombík líbí. Hej, to je moje auto. To jsme si mohli rovnou stáhnout tyhle trackmány, jestli tady budu dělat průjem závody. Kde to je? To není. To je tam. Tady. Tohle je slammer, okej, okay, tak dáme slammera. Jsem rád, že jsem si upgradil teďka tu zbroj. A já mám totiž ještě ten pluh přední. 5000 zkušeností a brzdy level 5. Jako bych potřeboval brzdit. Přesně tak, brzdy jsou pro slavy. Jsem vypotřeboval půlku nitra předtím. Tak si normální! Za tohle tvoje rodina zaplatí! Zaplatila. Zapomně zaplatí. Za tohle máme, jo, když přijedeme zombíka, čau Petře, jak se daří? Když přijedeme zombíka, tak se nám načte plus 10 vteřin. Tady je boomer. Mamo, po obrazovce všude, ježíš, já nic nevidím. Já potřebuji další zombíky. Boomer, toho ti nechám. Zombíci! Ježišmarja. Tam je, kolik jich tu je tohleto. O, boomer! No ale já ho musím přijet, protože já to nějak nestínu. Mám 3 sekundy. Ne. No já ho musím přejet, protože... A dojel jsem. Už jsi dojel? Ej, já mám furt něco s těma kolama, možná, že mi to, že mám teďka jako seriálně rozbité, a to možná stihnu. Boomer! Failed, Petr failed. Tak se nemenuju. Shit, co vlastně mám tady. Pojď, ale já možná umřu, to je to, co se stane. Jestli teďka ještě dostanu jeden blbej hit od boomera, což třeba je tady jeden pan kolega, tak si myslím, že by mě to mohlo poslat do věčných lovišť. Tak Petr fail a Radek mrtvý, jo? No, to je... Neee! Okej, okay, žiju, dýchám. Mám 10 vteřin, abych dojel poslední checkpoint. Tak schválně, zvládne sterak? Děď! Huch, to bylo těsně. No počkej, to se počítá i tobě, to je podvod. Pohodě, jsem to dal. Ani no to se to nesnažil. Ani se to nesnažil. To ti teda věřím, vypadalo to tak. Dobrý, počkej, já si budu nainstalovat ty brzdy. Chceme jít na hnízdo? Ne, hnízdo nejde. Nebudu na hnízdo. Ne, jedno hnízdo můžeme zničit. Tak jo. Ale jenom jedno. OK. Počkej, já nemám své auto někde. Ne, čekám, ne, dáme si závod. Dáme si, já zapnu ten závod? Já jsem na to bude přišel. Ty jsi to zapal, já jsem se začal zazílovat. Moment, já nemám auto. to je pěkně blbej závod teda. Si musím říct, zavolat auto. Jo, tak Petře, co to je za podvod? Pohodě, je to rádio. Já jsem je naboural. Hele, Radku, takže kdo tam bude první, jo? Tak to je teda pěkně blbej závod. Počkej, já tě ještě chytím. Já ti dám šanci. Hele, víš, jak jsem ti říkal, že ti dám šanci? Dáváš, jo? Dávám ti šanci. O, kruci, počkej, tak já možná vás se vrátím. Dobrý, a... klidu, já jdu úplně blbě podle mě, počkej. A k tomu jsem ti dal i 9000. Hej, a kamhle jedem? Tam musíš jít dolů, já jsem šel dolů. Jenže já jsem šel pěšky a on klouzal. Aha, to jsem jel. Tak nedoklouzal. Nedoklouzavý Petr, ale já jsem tu. Ježišmarja. Tak jsem tady. Kde je ten safe house? Je tam měl tak 300 zombíků, nechci se stavit? To ještě jsi mi nežižnul. Počkej, ono to je tady v podzemí. Takže... A můžu tě vůbec ježímnout do hnízda? No nemůžu, pojď sem. Takže já budu muset stejně dojít. To, že někoho ježíšnete, my nevíme, protože ve hře se pohybujete parkourem, jinak to nelze. Ale, pokud hrajete v koopu, tak můžete svého kolegu přivolat speciální super schopností, abyste nemuseli dlouho čekat. To je herní mechanika, my jsme vždycky říkali, že to je jako Ježíšovi. Já nevím, proč jsme Ježíšovi dali schopnost teleportace, ale asi si to zaslouží. Tak asi zavolám auto a jedu. Boha, no pohni. Já tady dělám trošku psí kusy. To je můj nový hák, mám na to zase anděla, já vím, že to není kreativní, ale... A ten anděl je super. Ten anděl je dobrý, no. Anděl přidává ohnivé a bleskové poškození. Tak teď jsem ho ale absolutně zprasil. To i jeho děti se museli obrátit v tom zombie hrobě. OK, tak to je hodně dobrá zbraň. Tak teď jsem ale řezník. To je nejlepší, jsou drážičky. Drážičky jsou super, no. No a tady někde bude to hnízdo.
Takže se tam musíme nějak dostat. Počkej, já nechci se zapálit. Už to. OK. To bylo lehčí, než jsem si myslel. Jo, taky jsem si myslel, že to bude trošku větší problém. Tak ten jako... Ten bohužel... A ta taky. Sekaná. Tady mám nějaký vchod, počkej, můžeme to jít? Nemůžeme. Tohle hnízdo se mi nelíbí. Počkej, já ti něco ukážu, Koukám, koukám. Tak to se děje, počkej, počkej, nezabijem, nezabijem. To už jde, cože? Je to dneska nějaký zabavlá ta hra? Jo. Jak se opovážil? Provázek jsem to našel, no tak to je skvělé. Cigarety. Tam smyčku z toho. To to neznám, tenhle zvuk. Taky ne, to je nějaká to... No v když bude hnízdo, to ještě tohle... Pokud si myslíte, že tohle bylo hnízdo, tak se teda šeredně pletete. To bylo taky předvoj. Tak to bylo taková... Červená krabíčka. Jaký okay, jo, odemknu. A ty mezi ním hlídej mé zádo, Slavice. To víš, že hlídám. No když bude tam heavy. No jak zničit hnízda? Zkus to vysvětlit divákovi, který ještě v hnízdě nebyl. Tady je King, a aspoň já jsem tam měl Kinga. Ty si srandu? Já tam mám 150 peněz, výborně. Hnízdo je jednoduché. Prostě tady běháme jak zmatené myšky a ničíme všechno, co se pohne, pokud to nezničí nás. Tak, jsou tady speciální zombíci, kteří jsou fakt jako silní, proti kterým nebudeme ani bojovat. Ale potom jsou tady hnízda, což jsou takové statické základny, které my musíme nazbírat. Já bych si dal kebabčiči. Jo, to je zrovna ten jeden zombík. Good luck, Petře. Běží za tobou, neběží. Ale tak, Pojďme ho zabít. Máme tady světlici, UV světlice bolí. UV světlice nemají rádi. Dobrý. Ale naši světlice kaput. Dobrá, on taky. Hotovo. Dostal si trochu šoky. Trošku, jsem byl šokován tím, že přišel. Já myslím, že má kamarády, ježíšku na křížku. Dobrý postřeh s těma světlicema. To se tam ale zachrání krk, lásku plus. Já potřebuji taky lásku. Tak pojďme si dát navzájem lásku. Dáme si navzájem lásku. Tady máš lásku. Ten týpek už jde? To kdo nejsou tak silný no, už. Ten jeden jo. Už máme tak. Podle mě fakt dobré zbraně. Ale Radku, je čas běžet. Ale tady ještě jeden. Kdyby jenom jeden. A můj bože, ten mě ale nemá rád. Au! Dobrý, světlice je kamarád. Ne, spoustu masa! Světlice došla. Kde jsi? Kam jsi běžel? Běž podél světlic. No ale tam jich je tak 300. Proto tam jsou světlice. Ježíš Maria, no tak to je teda skvělý. Už to zavřít do nějak? Má tady safe spot. Safe spot si dostal. Voda? Ne, házím tady spoustu světlic. Dobrý. No půjdu na tak 4, takže jsme měli najít něco. Zombíci totiž vážně nemají rádi vodu. Slepá ulička. Sakra. Myslím, že nás právě našel. Počkej, to musí někam jít tady. No tady doprava. Se nedostanem. Lásku! Ale kde jsi zase lás? No tam doprava, jak jsem říkal. Pojď rychle. Au! No vole. Tak já tě jdu zachránit. Dostal jsem čelo. To je hvězda. Pojď, dám ti lásku. Kde jsi? Pojď do vody, tady. Ježiš, tady není voda. Hnízdo! Asi nebudou mít radost, že jsem jí zprasil hnízdo. Počkej, já si musím dát ty světlice, protože to není dobrý. Au. Dobrý, tak jedno hnízdo je pryč, ještě tak 30. Tak bychom se měli nějak dostat, ne? Ne. No dál to nejde, tak jsme zpátky. No nic, tak jako... Uděláme to, co je nejlepší. Protože ono tam něco kouklo. Jo, dáme si kamufláž, to je dobrý nápad, dáme si kamufláž. Napatláme na sebe tady tenhle blivajs. Hello, já jsem jeden z vás. Tak, taky smrdím. Oh! Kouká na mě, ale dobrý, ta kamufláž je skvělá. On vůbec neví. Oh, tady je. Dobrý, v pohodě. Zničené? Pojď si dát další kamufláž. Jo, přesně. Clicker, co to je clicker? Nevím, ale mám to. Clicker Heroes? Počkej, já si nemůžu dát kamufláž. Tady, je tady?
jsem vykoukl z těch dveří a vykoukl na mě. Okej, okay, tady další. Pomez. Bacha, tam. Přesně tady jsem ho potkal. A tady musí ještě nějaké hnízdo. Mě má ještě dvě. On něco čuje. Dobrý, kamufláž tohle už nepoužiju. O, mě dochází kamufláž. A mě došla kamufláž. Mě taky, jsem high. Ne. Nebojím se. Špatný, to je špatný. Přece nebudem zabíjet, to nemá konce tady tohle. Pece, tady je, ale... našel jsem ho. Dobrý, tak ho znič. Našel jsi ho? Venku? Jo. Já potřebuji kamufláž. Já taky, už na sebe patlám. Ale já nemám z čeho. A odešel jsem jakoby nic. Počkej, tady se můžu schovat na chvilku. Tady se schovám. Ne, já jsem se... No tak, teď jsem tohle skonil. Máš světlice? Uhni. No, jako světlice ještě mám, ale... Stejně nemůžu najít toho jednoho. Je taky nevím kde. A uhni. No vole, dostal jsem tečku. Dobrý, pojďme ven tady. Ne, neutíkej! Špatný nápad. Hnízdo! To už musí být všechno. Jo, hnízdo no. Dead. A strháme, ty vole, strháme. Počkej, kamufláž. Jo, kamufláž jsem si mohl dát. Já si dám hook a zdrhám, kašlu nějakou kamufláž. To je kašlu fláž. Já nevidím. Kašlu fláž. A víš, já si myslím, že tohle je úplně perfektní ukázka toho, co je vlastně Dying Light, co to ta hra umí. Protože ty hraješ a jdeš si zadávodit, jo, jenom najdeš obchodníka a najednou tam vidíš drop a najednou tam vidíš tohle a najednou vidíš tady tohle, hnízdo a tohle. Je to tady opravdu hodně, no. A zase se nám objevilo něco jiného. Ta hra vás neuvěřitelným způsobem dávkuje. Vy chcete udělat třeba hlavní linku, ale teďka tam spadá drop, ten chce pomoct. A tak dále. Já myslím, že jsme ukázali všechno, co jsme chtěli. Naši koopmány je tady tohle úplně hra, kterou mám fakt moc rád. Já už jsem ji dohrál asi tak dvakrát nebo třikrát. A myslím, že si ji dohraju ještě jednou, protože to bude kvalitní. Takže Petře, slovo na závěr. Já bych chtěl poděkovat všem, co se těšili na další video. A kteří se těší na další videa a další a další a kdy to skončí? No kdy? No, no já snad, nevím. Jako moje kariéra taky nebude nekonečná, ale teď jsem v plné síle, takže se ničeho bát. Grizzly, díky moc a diváci, doufám, že se brzy uvidíme zase u dalšího videa. Ahoj, jo!